Dámy a pánové, závisláci, konečně se vracíme k jádru pudla a to je důvod, proč jsme se vlastně vraceli 2 miliony let do minulosti, a to, aby jsme našli Sybarit, který potřebujeme přemístit z bodu A do bodu B, aby na Aljašce byly velký hromady těch surovin, aby Američani měli tu výhodu toho nekonečného zdroje energie. No a my konečně půjdeme získat tuto drahocenou surovinu na nějaký odlehlý místo. Nevím, co se tady bude vlastně dál dít. To nám, doufám, řekne Macmillan, až dojede do nějaký, já nevím, kam pojede. No, prostě až tam dojede, tak nám to řekne. Takže, dámy a pánové, připravte se, jdeme na to! Před týdnem zemřel na následky zranění Ron Harrison. Jako vojáci riskujeme život nepřetržitě, zvláště tady. Kolem jsou Rusové a sledují nás všude, kam se hneme. Čím je situace těžší, tím je důležitější, abychom se mohli spolehnout na naše velitele, tedy věřit, že jejich rozkazy dávají nejlepší šanci na vítězství, či alespoň přežití. Pokud šlo o Rona, bylo to snadné. Byl skvělý velitel a ještě něco navíc. Byl duší celé expedice Globe Mine. Postaral se, aby každý voják věděl, že není vznešenější boj než tenhle. Boj za budoucnost lidské rasy. A měl pravdu. Porážka nepřipadá v úvahu. Ale jeho smrtí se uvolnilo místo, které muselo být zaplněno. Když umíral, povýšil mě ještě na majora. Mnozí z toho vyrozuměli, že chtěl, abych převzal velení, kdyby zemřel. Ale žádný rozkaz nevydal a tak se o jeho nástupci hlasovalo. Rozhodovalo se mezi mnou a Powellem. Bylo to těsné, ale Powell vyhrál. Když mají lidé strach, hlasují pro člověka, který se tváří, jako kdyby věděl, jak z krize ven. I když je ve skutečnosti stejně bezradný jako oni sami. První Powellův velitelský čin byl, že se povýšil na generála. Powell mě nepřestává považovat za konkurenta. Ví, že lidé, kteří pod mým velením bojují, na mě nedají dopustit. Jako druhý velitelský čin mě pozval do své kanceláře, aby se ujistil, zda budu respektovat jeho velení. Zbytečný dotaz. Jsem voják a bez loyalty nejsem ničím. Joanne nikdy neplánovala účast na téhle expedici a příchod sem byl pro ni velmi těžký. Na rozdíl od nás nechala doma své blízké, které má ráda. Ani se s nimi nemohla rozloučit. Prožili jsme spolu bezesné noci, kdy plakala v mé náruči, dokud ještě měla slzy. Řekla, že nebýt mě, už by nechtěla dál žít. Teď už je to lepší. Chvíle mi je pořád ještě smutná a já vím, že myslí na svoji rodinu, ale konečně se zase vrhla do života. Miluje svou práci a pro náš tým je velkým přínosem. Není to nijak překvapující. Joanne ví o Sybaritu víc než kdo jiný, ať už tady nebo v budoucnosti, ale vědci to tady nemají jednoduché. Naše zásoby Sybaritu jsou skromné, na rozdíl od Rusů nemáme žádné vlastní doly, takže ho můžeme na výzkum obětovat jen málo. A s každým dnem za Rusy zaostáváme víc a víc. Těžko říct, co všechno mohou Rusové objevit, ale je zjevné, že Sybarit se dá využít pro vojenské účely. Pokud vyrobí nějaké nové zbraně, dny naší expedice jsou sečteny. Budoucnost je ztracena. Nemáme na vybranou. Za každou cenu musíme získat víc krystalů Sybaritu. Poslední dny s Joanne patřily k těm nejšťastnějším v mém životě. Ale teď se musíme rozdělit. Powell rozhodl, že má zůstat na Alfie. Její vědomosti tu budou potřeba, zatímco mě volají povinnosti jinam. Proto ráno odjíždím na Gamu. Přesto její přítomnost dokonale změnila celý můj život. Třeba, že zítra odjíždím, vím, že ji zase uvidím, že nás nedělí 2 miliony let. Majore Macmillan, rozhodl jsem se dát vám příležitost předvést se jako velký vojenský taktik. O co jde, generále? Moje jednotky se zmocnily ložiska Sybaritu 17 mil jihovýchodně od Alfy. To je od vás dost daleko. Taková operace by se měla provést odtud. Já rozhoduju o tom, co se kde má podniknout.
nepodařilo se nám, co byste vy nejspíš nesvedl. Přepadli jsme ruský důl a zmocnili se ho. Tak k čemu potřebujete mě? Chci, abyste tu pevnost na nějaký čas obsadil. Kromě toho, když Rusové ustupovali, trochu ten důl poškodili. Chcete říct, že důl není schopen provozu? S trochou úsilí ho dáte dohromady. Jsem si jist, že to zvládnete. Budu potřebovat inženýry. Kolik lidí z Gamy na to můžu vzít? Ani jednoho. Všechen personál a technologie vám dodáme z Alfy. Budete velet jednotce zesnulého majora Sikorského. Major Sikorský padl v boji. Byla to nešťastná náhoda. Rozumím. Podařilo se nějakým Rusům přežít ten váš odvážný útok na důl, pane? Bohužel, jeden či dva sebou odvezli zásoby Siberitu. Takže se zřejmě vrátí i s několika kamarády, že? Teď jste na to kápnul, Macmillane. Samozřejmě, že můžeme čekat protiútok. A také mějte otevřené oči. Očekáváme pár nových zásilek. To je všechno? Myslím, že to stačí. Neradi bychom vás přetěžovali. Tak se do toho dejte, majore. Paul vždycky něco skurví a pak to hodí na druhý. Má přece nás, aby jsme to udělali za něj. Kdyby jsme ten důl obsadili my, tak by zůstal v celku. Na rozdíl od Rusů. Paul nemá ponětí, jak se co dělá. Tak dost. Paul dává rozkazy a my je musíme plnit. Takže jdeme na to. Ať se ti nic nestane, Johne. Já si myslím, že John bude v pořádku, protože je v těch nejschopnějších rukou. Problém by mohl trochu být ty s těma lidma, co tam jsou. Doufám, že jsou dostatečně schopní. A hlavně ty vole Sikorský, on stejně zařve, ale v předchozí misi já jsem to schytal za něj. Je to rozkaz generála Paula, pane. Budeme tu nakládat navozy Siberit. Blíž k dolu se nedostaneme. OK, takže vy jste ti inženýři z Alfy. Já jsem major Macmillane. Chcete říct, že tahle hromádka je všechen Siberit, co zatím máme? Ano, pane. Tak to je skvělý. OK, vezměte pár beden a pojďte se mnou. Důl je někde víc na jich. No dobře, takže my máme obnovit těžbu Siberitu a ještě k tomu to máme přenášet na sever nebo někam, aby jsme to odváželi pryč. No samozřejmě, nemůže být situace ještě lepší. No, každopádně Sikorský umřel? Já se tomu vlastně vůbec nedivím, protože ty vole, viděli jste tu jeho taktiku, jakou měl ty vole, když přijel nám pomoct bránit Gamu? Podle mě neměl vůbec jezdit. No, dobře. Dobře, tak přijel a já jsem mu zachránil prdel, ale očividně, když jsem mu ji zachránil, tak sám to potom skurvil. No, nevadí, nevadí. Hold prostě, život je prostě tvrdý v této době. 2 miliony let v minulosti. No, ale my se rovnou musíme vrhnout do práce, protože máme toho hromady. Takže já tady děvčata nechám, ať to uklidějí. A začneme budovat. Já vím, že někde na jihu je tady základna ještě jedna, ale ta je teď pro mě jako dost nedůležitá. Já potřebuju tady postavit tohle momentálně. A s Macmillanem si to tady projdu. A samozřejmě, když už máme teda jako omezený zdroje lidské, tak si budeme muset najít nějaký výpomocníky. Takže já si to tady projdu a jedno nebo ze dvou tady těch dvou šuldů, inženýru. A tady je opičák, OK. Tady máme jednoho opičáka. Tak, vlezte tam. Ano, ano, pane. A musíte vyzkoumat, kde máme hledat Siberit. A ty holčino, počkej, já možná vytáhnu jednoho toho vědce. Tak, tady máme ropu. Postavíme těžební věž. A tady někde byl ten opičák, že jo, ale kde je nějaký další? Budeme jich potřebovat rozhodně víc. Tak, tady se nám vyzkoumá zatím ten Siberit. Mě neříkej, že tady bude jenom jeden ten opičák, podle mě aspoň dva bychom mohli mít, ne? Aspoň dva. Takmile nehledej. Kurňa, čmuchej. Vy chcete mě? Nechci. A, tady je další. Dobře. Takže jeden je tady a jeden je tady. Pane majore, tak to je zjistili jsme, jak detekovat ložiska Siberitu. Gratuluju. No to je super. Zkusíme najít ložiska uvnitř základny a pak se můžeme podívat po nějakých kolem. Jak velké to zařízení je?
každý vědec ho může nést na zádech a vyrazit na průzkum. No to je super. Takže budeme mít... budeme mít vědce se zařízením na zádech, který budou prohledávat mapu, aby našli ložiska Siberu. Tak koukej toho vopičáka už ochočit. No jo, je to prostě slabý vědec, no. Prostě mu to nějakou dobu bude trvat. Tak. A ještě tady dole byl jeden. A rovnou, když už tady půjdem, tak bychom mohli... Tak už bychom mohli začít hledat ty ložiska toho Siberitu. Já mám pocit, že tady někdy by mělo být ještě jedno ložisko. Tady by mělo být jedno ložisko. Signál, tak ale pojď. Se s tím serou, to je strašný. Tak, tady já budu hlídat toho opičáka. Vy to tady koukejte dostavit. Jo, počkej, my tady máme už toho jednoho pracanta. Tak šup, makat. Makat. Připraven. Ano, pane. To takhle celý obešel, jo? Ano, pane. Tak, běž ho ochočit a zároveň nám tady objev ten Siberit. No, to je super, že jsi připraven na další úkoly, ale potřebujeme taky elektrárnu. Takže, já ji postavím asi tady vedle skladiště. Opičák to rovnou dostaví. A? No, vidíš to, tady je ten Siberit. Tak, ochoč opičáka. Dobrý. Každopádně, ono, pokud máte vědce samotného, který chodí jako ochočovat opice, tak je dobrý opravdu mít kousek vodní vojáka. Kdyby náhodou se opičák rozhodnul, že bude bušit do vás. Potřebujeme tohle, ale potřebujeme nejdřív dostavit tu elektrárnu. A budeme potřebovat dělníka a postavit tady skladiště, ať se nám tam sbírá ten Siberit. A pak rovnou vezmeme s opičákama. Dobře, pane. Šup, dělej, ale ty vole, to trvá. Ty furt někdo zdržuje. Dobře, pane. Tak, a s McMillanem se mne podívat, jestli tady náhodou není někde nějaký další opičák. Tak, ty se vrať zpátky do laborky. A vy dva tady vezmete zásilky. A odnesete to do týhle laboratoře, ale musíte mu nejdřív pomoct to postavit. Hej, ale ten vědec je pomalej. Takový zdržovačky. Potřebujeme ještě minimálně aspoň jednoho, možná dva opičáky. Jedu, ty vole, vám to všechno trvá, to je strašný. Potřebujeme obnovit těžbu, aby jsme ty vole ten drahocenej materiál dostali konečně do našich rukou. Ať můžeme budovat tento svět. Pesinál, ty vole, kde jsou nějaký vopičáci? Ty vole, ty než to postavěj. Ok, já to o trochu zrychlím. O trošičku to zrychlím. Budeme doufat, že tady možná bude nějaký. Tady jsme dost daleko, ne? Připraven. Dobře, pane. Ano? Prkínka. No, nic zatím nevidím. Tady to ještě nemají dostavěný pořád. Tady pořád zkoumá, tak já tam něco přidám, ať to netrvá příliš dlouho. Jdeme, neříkej! Jsem připravena na další úkoly. Je to možný tohleto? Ano, pane. A? Tady. Už ho vidím. Ano, pane. Ochočit! Tak, já se musím podívat tady nahoru, jo. Hoši to mají už hotový. Ty půjdeš postavit důl na Siberit. A vyjdete pro další zásilky. Vy chcete mě? Tady se to zkoumá.
Ano, pane. Majore McMillane, tady je generál Paul. Tak jak to vypadá? Převzal jsem velení nad vašimi inženýry. Míříme k dolu, ale potřebujeme další muže. S těmi, co tu mám, můžeme rozeběhnout důl, ale pak už nezbyde nikdo na zabezpečení základny. To mě mrzí, že to tam nezvládáte. Jak nezvládám? Nebojte se, budete tam mít další vozidla během 15 minut, ale nerad bych, aby jeli zpátky s prázdnou. Až tam dorazí, tak ať tam máte pro ně aspoň 60 krystalů siberitu. Neboj, už se na to maká. A ty koukej ochočit toho opičáka. Hej, ale tak už mě sereš, kámo. Ty seš vědec úplně na hovno. No, hurá. Tak, jdeme nahoru, jdeme objevit tu druhou základnu. Tady se dostaví tohle, ty mají matroš. A ten matroš potřebujeme dostat sem. Tady se pořád zkoumá. Zdravím vás, mládenci. Já jsem major John McMillan. Odteď jsem váš velitel. Seržant Grant, majore. Všichni jsme o vás už slyšeli. Samé dobré věci, opravdu, majore. To je fajn, že jste tady, majore. Fakt vás tu potřebujeme? OK, tak spusťte, Gary. Jaká je situace? Pár ruských protiútoků. Nic, co bychom nezvládli. Ale až si na nás přivedou kámoše, tak se z toho posereme. Nemáme ani siberit, ani stroje. Jsme vlastně už všichni mrtví. OK, ne tak černě. Máme nějakou techniku z Alfy tamhle u terminálu. Není toho moc, ale prozatím to bude stačit. Potřebujeme pásová vozidla, nebo budeme všechno včetně siberitu nosit na zádech. To je naše priorita číslo jedna. To by znamenalo vybudovat tady továrnu. Vyplatilo by se nám to. S buldozerem bychom mohli prorazit cestu na sever. To znamená, že budeme taky potřebovat laboratoř. Jinak to ložisko nikdy nenajdeme. Co myslíte, majore? Máme postavit základnu tady nebo u terminálu? Tam bychom měli víc místa, pane. Co bychom tam sakra dělali? Kdybychom byli tam, tak můžou Rusové napochodovat rovnou zpátky do dolu a co nám řekne Paul? Tak dost. Já tu velím, já to rozhodnu. Tak, tohleto bychom měli ujasněno. Každopádně, my máme konečně zpátky našeho Bobbyho a Parkera, který je prostě hrozně pesimistický, ale my mu tu jeho pesimističnost vymlátíme z hlavy. Takže jdeme na to. Já potřebuju rozhodně dělníka. Potřebuju tohle rozebrat. Opičák nevím, jo, proč je vevnitř, už vím, proč je vevnitř, abych z něj udělal dělníka. Jo, on už je dělník. OK, takže teď ho pošlem nahoru. Pošleme pro zásilky. Potřebujeme sem dostat zásilky dolů ještě. A tak, ty už to máš hotový. Postav tady bunkr. Vojáci mu pomůžou. I s McMillanem. Čup. Potřebujeme to postavit. A máme tady někde ještě, ty vole, tady jsou zásilky. Ty vole, tady by někde mohl být ještě opičák, ne? Krucinál. Dobře, pane. Dobře, pane. Pospíším si, pane. Tak, tuhle tu pošlu pane. Sem nahoru. Ať dělá vědeckou práci. Tohle taky pošlu nahoru, ať dělá vědeckou práci. Ty koukej vzít ty zásilky a nosit to dolů. A já tam možná rovnou nastavím, ať ty zásilky tahají dolů. Siberit, ale počkej, my tady vidíme důl na Siberit, takže pane, ještě postavíme... Jo, máme tam nějaký matroš? Nemáme. Potřebujeme matroš, hoši. Potřebujeme matroš, jinak se z toho nevyhrabem. Bobbyho ven. Ty jsi vlez sem, ty jsi mnohem lepší voják. McMillana dovnitř. Tohle je sice taky dělník, ale ty vole, běž. A... OK, z tebe taky udělám vojáka. Možná tě později potom přehodím. Ale ty budeš mechanik, ty budeš opravovat. Kolik stojí ten důl na Siberit? 10 beden, no vidíš to. Šup, jedu. Stavím. A opičáci půjdou nahoru pro zásilky. Mé vědecké dovednosti se zvýšily. Máme 3, ty vole. Já bych se mohl, možná mohl opravdu podívat, jestli tady... A je. Problémy. A kurňa. Ty
ale oni jedou i s tankama. Okej, okay, dobrý, jako tady tu jednotku jsme zvládli celkem dobře zničit. Teď to chce ubránit tohle. Střílejte, hoši! Tak. Nemáme mechanika. Šup. Tady to běž opravit. Vojáci zpátky dovnitř. Dobrý. První útok zvládnut. A nepotřebuje někdo uzdravit. Ne, vypadá to, že ne. Ale já bych chtěl ty vole ještě nějakého opičáka, krucina. Mi neříkej, že tady žádnej není. Já máme tady potom zásilky. Já bych možná mohl s opičákama ty vole nosit ty zásilky dole. Co? Aspoň 200 krystalů, v pohodě. Odneste to sem. A teď by tady možná mohl být chvilku klid. Takže opičáci, běžte pro tyhle zásilky, než nám je někdo ty vole čorné. Ten to tady opravuje. Ano, pane. Tak, já tady potřebuju postavit tohle. Šup, jedu. Krucinál. Příliš málo času a příliš mnoho práce. Kde tady přece musí být ještě nějaký opičák. Tak, tady už mají odmakáno. A já jim tady dám, aby postavili... potřebuju to? No, asi jo. Prosím nám, oni se tam nedostanou, nebo co? Tohle máme, tak. OK, tank si vyvez nahoru. Tam si ho v klidu opravíš. A je potřeba je potom z Bobbyho udělat tyhle mechanika. Potřebujeme potom udělat z Bobbyho mechanika. Tady už se farmí, máme tady 24 siberitů. Hej, ale tady ty opičáci asi fakt už nejsou. Hledejte, chlapci, hledejte! Co bych měla dělat teď, pane? No, potřebujeme tady matroš. A, máme tam matroš. Ano, pane. Tak, postavíme tady dílnu. Ty zásilky se budou hodit. Dám se do... Jste našli zásilky? Aha. Okej, okay, hele, tak aspoň něco našli. Kde jsou? Tady. Kde je ten třetí opičák? No? Začíná se to tady jako nějak vyvíjet, ale já vylepším ještě tuhle budovu. Ano, pane. Ale neříkej mi, že tady fakt není už žádný opičák. Ty vole, bych se hlavně tady na té straně moc neměl ty vole zdržovat. Ano, pane. Tam je dost velká šance, tam je dost velká šance, že pak dostanu bídu. Ale vypadá to, že já tady žádný... Možná tady možná nějaký ještě bude, tam jsme ještě nebyli. A nebo tady dole. Já možná bys Macmile nemohl počkat tyhle na toho vědce. Připraven. Paráda, hotovo. A neutíkat mu zbytečně. Ano. Tak všude zatím všechno jede. Připraven. Máme dokonce i tank. Vypadá to, že tady zásilky... Vypadá to, že tady zásilky už došly. Musel. OK, běžte se podívat sem, jestli tam je opičák. Tak, no, konečně můžeme z Bobbyho udělat mechanika. Jasně. A hodím ho do tanku. Ano, pane. Tohle vylepším, ať tam můžeme dělat nějaký vylomeniny. Ne, ale tady přece někde ještě musí být opičák. Já potřebuji pracovní sílu, já potřebuji, aby mi to někdo odnosil nahoru potom. Vy tam nechoďte, tam už nic není. Možná by mohli hoši začít odnášet siberit. No, já jsem to věděl, vole. Já jsem to věděl, ty vole. Opičáci, běžte.
Tak to je v prdeli, no. O jednoho opičáka jsme přišli. Důležitý je, že jsme nepřišli o žádnou důležitou jednotku. Ajajaj, oni jedou i ze spoda. A tady opičáka taky žádnýho nevidím. Hej, kudy jdete? Proč jdou dolů ty tupci? A tady je opičák, já ho vidím. Tohle potřebujeme zničit, to je počítačový vozidlo. A víš co, chlape, ty tady sice seš, vole, ale opravuj, koukej opravovat. A až ten tank zničíme. Proč couváš? Tak si sem dojedeme pro toho vypičáka. Okej, jeden nám prostě umřel, no. Co se dá dělat? Život je prostě tvrdý. Hej, ale ty vole, jak dlouho ten tank ničíš? Tak, šup, opravovat. A Bobby, ty vylez ven a běž mu pomoct. A my tady jdeme pro toho vypičáka, který se tady někde pohybuje. Připraven. Dobře, pane. Hold, očividně budeme mít prostě jenom tři, protože nám jeden umřel. Ale nevadí, aspoň něco. Tak, tank máte opravený. Koukejte ho vyvízt nahoru. Připraven. A ty běž, koukej v ochoči toho vypičáka. Připraven. Tady máme skovanýho dělníka. Co vy tady? Máte už hotovo? Tak. Ale tady se nám fláká dělník, ale já nemám co stavět. Tady momentálně není... Hej, ale ty vole, ten vědec už mě sejří. Uchoči to opičáka. Přestaň mě srát. Každopádně zásilky žádný nevidím. Tady se nosí siberit. Kolik tam máme siberit nahoru? Nahoře máme 30. Dobrý, to bychom za ty 4 minuty. Když jsme čistili siberitovou rudu, našli jsme velmi divný materiál. Co je na něm tak divného, doktore? Vypadá to, jako by vznikl při obrovské teplotě a ta atomová vazba, která se přitom vytvořila, není podobná ničemu, co je známé. No správně by ani neměla existovat. Takže jak to podle vás vzniklo? Určitě byla uměle vyrobená. Musí to být výtvor té rasy, co vyrobila Eon. Měli bychom to blíž prozkoumat, ale teď na to nebude čas. Schovejte ty vzorky na nějakém bezpečném místě, aby je nedostali do rukou Rusové. Prejže na to nebude čas? Já mám čas celého světa. Každopádně ty vole, nevím, jak to dopadne s touhletou základnou. Každopádně já dám i odsaď odnášet siberit už nahoru do té budovy. Ať tam stihneme mít těch 60. Každopádně nechci tam dávat víc než 60, protože oni by mi potom odvezli všechno. A ty to běž natankovat. A ty to koukej opravit. Už zase někdo jede? Ale zásilky. Ok, ty pak pozbíráme. On už zase někdo jede. Oh. Další raketomet, akorát, že ty vole řízený počítačem, ten zabrat nedokážem. Tady je další. Vlez dovnitř. A tady pojď bránit. A tady máme člověka, tohle auto bychom mohli zabrat. Tady je taky člověk. Hej, tady je další opičák. Kurcina, jsem nestihnul opravit tuhle budovu. Tak já rychle zajedu sem a zaberu tohleto. A ty běž rychle zabrat tohle. Ne, tenhle ten běž rychle zabrat. Tak, tohle opravíme. Tady vystup.
A běž opravit tohle. Ano. Parker, ty běž tady pro tank a odvezeš ho zpátky. Dobrý? Všechno OK? Všichni vědí, co mají dělat? Kolik je nahoře toho Siberitu? Už je ho tady 80, OK? Nic nevozit. A ještě ten Siberit vezmu zpátky. Pane. Už pane. Nebudu jim ho sem prostě spát. To vem taky sem. Ten to tady odnosí, ty zásilky. Šikovnej chlapec. Ano. Tady. Tak, ty odvez to auto. Ty do toho vlez. A jedem. Obrana musí být neochvějná. To je super, že jsi připravená na další úkoly, ale já nejsem připravený. Jo. Parker, koukej to sem odvíst. Tohle auto každopádně asi rozeberu. Ano, pane. Ty vole, tohle je taky na sračku. Okay. Jo, počkej, ale já tady mám někde... Aha. Tady je opičák. A toho já chci. Jdu na to, pane. Co dál? Tak, tohle rovnou Bobby rozeber. A ty dva raketomety si tady necháme. Tak, ty to kuky ochočit. A ty tady stojíme, Kmilene. Koukám, že tady mám ještě zásilky. Tak je odtaháme. Připraven. Tak, ty tohle to koukej opravit. Zatím jsme v klidu. Já si myslím, že buldozery nebudou potřeba. Ano, pane. Jdu na to, pane. Tak, za 25 vteřin přijedu. Ale ještě těch 10 Siberitů vem. Pane. Nebudu jim dávat víc než 60. Ano, pane. Už padá. Chtěli jenom 60, dostanou 60. Jdu na to, pane. A pak to všechno, tak hezky pěkně, máme zase 4 opičáky. Ano. Tak, ty zalez tady dovnitř, ať můžeš léčit, a Macmillane, ty zalez sem. No dobrá. Santa přijel. Máme pro vás plný pytel dárků, kapitáne. Jo. Mládenci, odvezte to do skladiště. A radši byste měl poslat nějaký dárek šéfovi. Když se vrátíme bez Siberitu, šéf vás vyškrtne ze seznamu vánočních hostů. Samozřejmě. Máme ho tu pro vás připravený. Omlouvám se, že jsme ho nestačili zabalit. Takže my jedem, majore. Tenhle náklad, to bude Paulův nejlepší vánoční dárek. No to teda bude. Každopádně teď se můžeme pořádně rozšoupnout a začít všechny ty Siberitové zásilky tahat nahoru. Ať mají chudáci na gamě, potom taky nějaký Siberit, ze kterého můžou, který můžou zkoumat. Jo, počkej, to není ten. Tak, už je to dělní. Už zase jedou? Hej, hoši, je tohle možný? Oni prostě nedají pokoj. Jako ještě nepochopili, že tohle je prostě moje základna. Oni to prostě stále ještě nepochopili. A tohle bychom zase mohli zabrat. Tenhle ten tank bychom zase mohli zabrat. Potřebuju na to ale mechanika. Ať ušetříme nějaký zásilky. Já tady vyndám doktora z tohohle toho a dám ho do toho většího. Ten větší víc vydrží. A bylo by fajn tohle opravit. Odsaď posíláme zásilky a odsaď taky. A ty jdeš kam, kámo? Ty vole, doufám, že to zvládne opravit. Ale já tam pošlu ještě Bobbyho. Bobby je prostě ultra mega mechanik. Tak, kolik jsem toho... Ano, hej, kámo, neflákej se. Pane, připraven. Tady máme 3. My vlastně asi už nepotřebujeme nic zkoumat. A tak jako, když už tam jsou. Tak ať zkoumaj. Další jiný věci nepotřebujem. Ano, pane.
Tak, chlapci už to opravili. Nasedat a jedem nahoru. Ano, pane, už padám. Opičáci tady čekají na Siberit. Jdu na to, pane. Ale tady ho máte dostatek. Tady ho máte dostatek, koukejte nosit. Chápu, že tady jeho je míň, ale... Ano, pane. Opravíme tenhle ten tank ještě, ten je nějaký pochroumaný. No a já si myslím, že jsme naprosto v klidu. Nás už vlastně teď nemůže absolutně nic ohrozit. Tadle mise už je vlastně hotová. My potřebujeme akorát dotáhnout, vlastně Siberit nahoru. Tak, opravujem. Všechny budovy by měly být v pohodě, opičáci nosej. Kolik tady máme nahoře u Siberitu? 80. Parádička. Ano, pane. Já přemýšlím, ty vole, jestli má ten malej stejný poškození jako ten velký tank. Podle mě ty zbraně jsou úplně stejný. Ano, pane. Jdu na to, pane. Co dál? Jo. On tenhle ten má akorát větší poškození, protože ten mechanik má větší, má lepší skill. Dobře, pane. A když tam hodím toho vědce do toho, tak tady má 77 obranu, proti lidem má 29 útok, proti vozidlům 23. Ano, je to hotový. 29, 23 a tady má kolik? Tady podle mě bude mít stejně. Hotovo, pane. No jasně, je to úplně stejný. Takže jedno to velký můžeme rozebrat. Protože nepotřebujeme. Ejš, ty vole. OK, necháme si tady ty tanky. Naházíme potom do nich lidi a odvezeme to. No jo, už jdu. Ano, pane. No, teď už jde jenom o to, aby jsme odtahali co nejvíc Siberitu. Problém je, že ten Siberit se prostě těží hrozně pomalu. Oni to odnášejí po 10. Tak, tady už zase nemají nic na práci. Ano. Tak je tam prostě necháme slakovat, no. Co s nima? Máme těch lidí zbytečně moc? Nebo dobře, lidí máme tak akorát, ale tím, že jsme získali ještě pomoc opičáků, tak automaticky, kurňa, tady jsou někde zásilky. Takže se flákáte. Když jsou tady zásilky, tak jdu sbírat zásilky. Nastar, kdo je velící důstojník? Tady major Macmillan. Kdo jste? Takže vy jste ten velký šéf, majore? Kdo jste vy? Já jsem Chotnák Modra z Pochádky. Čekají vás potiše, ruské potiše. Potřebujete pomoc. Jasně, a pomůže nám nějaký teroristický parchant. Máme problémy, majore. Víc vás zajímat nemusí. Můžou za to Rusové. Ty sami, co jdou po vás. Tak už vyklopte, co chcete. Možná, když mi jeden druhýmu pomoct, Rusové jednou prochrát. Odřízli nás od kamarádu. Potřebujeme naftu do aut. Vy nám můžete nějakou dát, ne? To záleží na tom, co pro nás můžete udělat vy. Řekni mu to, Loisi. Já jsem inženýr, specialista na zbraně. Pokud vím, tak vy nemít žádné minomety. Ty by se vám právě teď chodit. Nemyslíte? Kolik nám jich můžete dát? Nemám je v žádná krabice, majore. Já mám to know-how. Když mi vytvoříte vhodný podmínka, zavezu vám rychle do výroba. OK, dobře, proč ne? Minomety se v tuhle chvíli rozhodně hodí. Ale jestli mě podvedete, tak vás postavím ke zdi, jasný? Ano, pane, za moment jsme u vás. No tak pojďte, hoši, pojďte. Benzínu máme na rozdávání. Siberitu, to už je trochu horší, ten vám rozhodně nedám. Na to zapomeňte. Tak uvidíme, no, co tady pro nás hoši vybudujou. Jestli se nám to vyplatí. Zvládnul jsem to. Ale myslím si, že jo, že se nám to vyplatí. Každopádně mají pěkný buginy. Nicméně, spolupráce občasná s arabskýma žoldákama se jako celkem vyplácí, ne že ne? Připraven.
budeme doufat, že oni nepodniknou nějaký kroky proti nám. Ono jako když to vezmu, tak my jsme vlastně s nima zatím žádný konflikt neměli, že jo? Oni vlastně jediný, proti komu momentálně jako bojujou, tak jsou jenom, jenom ruský základny. Což by na jednu stranu mohla být výhoda, na druhou stranu... Tak, hele, já tam dám, aby to odnosili i s těma zásilkama nahoru, protože já tady dole žádný zásilky nepotřebuju. Takže já to rovnou odtahám nahoru všechno. Akorát by nemuseli nosit ten benzín, no to je jedno už, to už je jedno. No a my si to trochu zrychlíme, protože tyhle jinak tady budeme trávit hrozně moc času. Měl jsem raději dělat listonožku. No nevím, jestli tady v té zemi jako listonoši vůbec jako mají nějakou práci. Každopádně my máme teď vlastně hotovo a jediný co potřebujeme. No počkej, ale já odsaď nemůžu odnášet zásilky, protože já je budu potřebovat, aby mi vybudoval tu základnu s těma minometama. A když tady nebudou zásilky, tak nám vybuduje prd. A tady máme momentálně 60 zásilek a budeme mít za chvilku 20 siberitů. Kolik máme siberitů už tady nahoře? 130? OK, těch 200 beden nebude absolutně žádný problém. No a my teď vlastně nemáme nic na práci. Tak uvidíme, co vyklopějí ty šašci. Tak, koukám, že budeme mít postaveno. Což znamená, okay, že já... Jsme hotovi. Teď můžeš dát svým lidem minomety. A my musíme jet. Měli bychom pracovat takto chromady. Jinak neporazit Rusy. Vědí příliš mnoho o Siberitu. Co o něm vědí? Každá informace něco stát, Feliteli. Nás přišla tracho. Vy musíte taky zaplatit. No dobře, hele, počkej, oni chtějí jenom ropu. Hele, ropu si klidně vemte, já tady mám jak na hnojíno. Takže ropu můžete klidně pobrat. Kolik poberete? Tak, já tady akorát ty vojáky změním na minomečíky, protože ty minomety jsou jako fakt OP. Jdu na to, pane. Pane. A aby jsme se zvládli bránit, tak nám to rozhodně pomůže. Já chápu, že se nudíš, ale tady není, co bys mohla dělat. Jestli chceš, seber se a táhni na Alfu. Je mi to úplně jedno. My potřebujeme teďko momentálně odtáhat siberit, jenomže... On se ten Siberit hrozně pomalu farmí. No, každopádně generál Paul nám teď teda dává rozkazy po tom, co umřel Harrison. A teda vypadá to, že bude ještě větší osina v zadku, než byla doteďka. On si jako myslí, že je lepší než my. Oni zabrali důl, ale u toho jim chcípnul Sikorsky a berou to jako úspěch. Ach jo, každopádně hold, okay, prostě Macmillan musí vždycky... situaci zachránit. OK, takže co je to za informaci, která má cenu dvou plných nádrží? Zjistili jsme, že Rusové úžasně pokročili ve výzkumu Siberitu. Pracují na řadě speciálních projektů. Jeden jsme viděli. Mají rakety, co dokážou zdeformovat prostoročas. Byli jsme jenom pár metrů od toho místa, kam rakety dopadat. Vystřelili jí do kupy kamení. Ty kameny zmizely a objevily se o kus dál, jednotlivý kusy metry od sebe. Takováhle zbraň dovede zatočit s celou útočnou formací. A pak mají ještě jednu zbraň. Zpomalovač. Stal tam chlap s bazukou a proti němu jel tank. Vystřelil a tank se pohyboval pomalejc a pomalejc. A nebyla to žádná porucha pohony jednotky. Tank vystřelil a střela se pohybovala taky pomalu. Změnil se čas. A když se tank pohybuje tak pomalu, chlap přepne bazuku na normální nápoj, vystřelí na tank a z toho je ohnivá koule. Dvě nádrže za takovouhle hromadu kravin. Že nám nevěříte, jenom ukazuje, jak daleko jste za Rusama vy. Dokážou tohle a ještě další věc. Proto bychom měli spojit síly. Mají prostředky zničit nás všechny.
Vlezte si do těch svých aut a zmizte. Ať už na nás Rusové přijdou s čímkoliv, s váma se nikdy spojovat nebudeme. No, já bych možná McMillane tak hrdý nebyl, protože to, co oni říkají, není tak úplně jako scestný. No, každopádně uvidíme, jako postupně se s těma zbraněma setkáme a fakt je to jako síla, teda jako co se týká útočných jednotek, tak podle mě Rusové jsou na tom mnohem líp. Mně přijde, že vlastně většinu těch misí, co hrajeme za Američany, tak se většinou jenom bráníme. Dobře, občas i něco zničíme, třeba jako tucha českého základnu, ale většinou jsou to takový obraný mise. Za Rusy jsou hodně ofenzivní. Jo, oni tyhle mají fakt tak skvělý útočný věci, na kterýma teda zůstává rozum stát. A 220, tak. No, každopádně teď začnou zase přijíždět, ale my máme opravdu jako tři tanky, máme minomety, oni teď absolutně nemají žádnou šanci. Absolutně nemají žádnou šanci. Připraven. No, je to hotový. Tahle ta obrana už bude jako easy. Tak, jak je to s tím Siberitem tady? 220 pořád. To se to farmí tak pomalu. Hele, ještě někde něco jede. Neslyším ještě nějaký tank, jo. Boom, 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 boom. Nejhorší je, že jak do nich pálej ty minomety, tak oni ty minomety prostě ten tank zlikvidujou tak rychle, že ho vlastně nemůžeme ani obsadit. My ten tank prostě nejsme schopni obsadit, protože ho prostě úplně vygumujou. Což je hrozná škoda. Protože to je drahocenný materiál, který byl zakopán do hlubin zapomnění. Kolik je tady Siberitu? No prostě nestíhaj, no. Nestíhají to farmit. Možná ty vole, kdybych ty opičáky narval do toho dolu. aby tam ty vole pomohly kopat. Hele, tady něco spadlo. To jsou nějaký zásilky. Tam dropily nějaký zásilky nebo co. Ty vole, to je ale hrozně daleko. O kurva. Ok, dobře, já pro ty zásilky nejdu, na to seru. To je moc nebezpečný. Chlapci vůbec nezvládaj. Tak, opravit. Tyhle ty tanky dodělat. Kolik máme ještě času? Přestaň držkovat. Přestaň držkovat, jak se jmenuješ? Naoma, proč se nemenuje Naomi? No každopádně, Naoma, ty vole, mě začíná srát, nebo možná ty vědci celkově mě začínají srát, protože ty vole držkujou. Že nemají nic na práci, já to chápu, že se nudějí, ale já prostě nemám pro ně nic, co by mohli dělat. Možná bych je jako mohl narvat ty vole do kasáren, aby jako z nich byli minomečníci, ale když se na ně podíváme, dobře, tak tahle by eventuálně jako válečník mohla být, tak já ji tam pošlu. Tahle má prostě jeden perk ty vole v tom, nebo jeden level ve válečnictví a tenhle taky. Čemu vy byste mi jako byli jako vojáci? Úplně k hovnu. Dobře, pane. Dobře, ale tak mohli by se tím letím aspoň trochu naskillovat, no. Pane. Beru v potaz, že by vlastně tím letím mohli aspoň nějaký skill získat. Připravena. Vy chcete mě? Dobře, pane. Tak já ji tam pošlu, ať se nenudí. Líbí se mi, jak neustále útočej. Ale dostávají ty vole neustále prostě na prdel. Počkej, já potřebuji minomečníka, ale. Já potřebuji, aby z ní byl minomečík. Easy. Jednoduché jak facka. Ještě tady tu slečnu vezmeme jako minomečíka. Tohle je počítačem ovládaný, takže to nechci. Sice tady tank zůstal, ale ovládaný počítačem je mi úplně k ničemu. McMillane, blíží se k vám silná ruská jednotka. Ukončují vaši misi. Stáhněte se na sever. Opakuju, stáhněte se k terminálu. OK, dobře. Prej vemte sebou aspoň 20 krystalů, ty vole.
Já mám takovej krystalů, že nevím, co s nima. No, každopádně, hele, tuhle tu základnu teda tady necháme. Ale já udělám jednu věc. Ano. A nebudu jim dávat minomety. Takže já tuhle budovu radši zničím. Počkej, ale ty nemám tam já nahoru vojáky, mám ty vole. Tak jo. Jdeme na sever. Zvládnul jsem to. Já si to jenom zpomalím a pošlu je tam všechny. Tady, odsaď. OK, tam jsou taky jenom tři. Jedem. Ale zničit to úplně musíte. Nebudeme ty vole rusákům dávat ty vole další zbraně. Už tak jich mají ty vole kotel. Už teď mají ty vole těch zbraní víc než dost. No dobře. Vezmeme ty svoje vojáky a vytáhneme nahoru. Jo, počkej, ale my tam asi nedojedeme, protože tady jsou lesy. Když možná tudy by to možná objeli. No, nevím. Ale zkusíme to. Zkusíme to, jestli se tam dostanem. Ale já bych nerad ty vole o ty lidi, co se v těch tankách přišel. Připraven. Dal bych si pivo. Ano. Jsem připravena na další úkoly. Protože oni tady se objeví, ty vole. Já nevím, kolik mám času na to, aby to projeli. Už padám. No dobře. Už padám. Ty vole, jestli se mi objeví přímo ty vole před ksichtem. A chcípnou mi tam. Dobrý. Ne! Kurva! No, dobře, stalo se přesně to, co jsem nechtěl, aby se stalo. Máme mrtvýho dělníka a tady ten druhej, ty vole, tento bude mít taky za pár. Já ho zkusím, ty vole, to je Bobby! OK, tu misi budu muset zahrát znova. No dobře, podíváme se na ukončovací tu, ale já si to budu muset zahrát znova, protože já nechci o tyhle ty jednotky přijít. Udělal jsem prostě hloupý rozhodnutí, že tam chci odtáhnout ty tanky a stálo mě to dva životy. Umřel nám Bobby a umřel nám tady nějaký vědec. Každopádně to je absolutně nepřijatelný, což znamená, že já budu muset tuhle misi odhrát znova, protože já prostě o Bobbyho nepřijdu. Tohle je prostě nepřijatelný. Každopádně, dámy a pánové, doufám, že jste si tuhle misi užili. Splnili jsme ji na tři perky. Akorát je škoda, že nám tam prostě umřeli ty dva lidi. Ale mohli bychom klidně pokračovat bez nich, ale... Kdyby to nebyl Bobby. Tak, každopádně, důležité informace získány, zásilka pro Pavla doručena a spousta siberitu. Takže, dámy a pánové, doufám, že se vám tenhle díl líbil. A že nejste zklamaný z mýho rozhodnutí táhnout tyhle ty tanky okolo, kdybych je vytáhnul z těch tanků a odjel dopryč, tak by prostě byli i ještě pořád naživu. Takže dámy a pánové, mějte se fajn a uvidíme se v dalším díle. Takže je peros, bambinos.